Už jste si někdy zatančili v kuchyni? Už jste pluli kolem kuchyňské linky a před sporákem prováděli křehké piruety a bylo vám do zpěvu? Že ne? Inu, možná je to tím, že jste se zatím v kuchyni pohybovali bez toho správného partnera. A přitom je báječně dosažitelný, přátelský a s velkou škálou dovedností. Jmenuje se Lamart a má pro vás moderní a cenově dostupné nádobí, se kterým do vaší kuchyně vtančí lehkost, kvalita a vytříbený styl. Lamart ale nabízí i tanec při přípravě nápojů nebo při úklidu kuchyně. Lamart prostě roztančí vaši kuchyni.